hosté, ale zejména ocenění příslušníci Městské policie v Prostějově. Je mojí milou povinností, abych vás všechny přivítal dnešní den, kdy si připomeneme 20 let, které uplynuly od doby, kdy tehdejší zastupitelstvo města Prostějova, které řídil tehdejší starosta inženýr Jan Zikmund, rozhodlo o zřízení městské policie. Tedy, abych vás ještě jednou přivítal. Dámy a pánové, vážení hosté, usnesení zastupitelstva města Prostějova ze dne 26.4.2011. Zastupitelstvo města Prostějova uděluje čestný oznak městské policie Prostějov za věrnost 3. stupně za 15 let služby strážníkům. Gomola Miroslav. Ziegler Martin. Matoušek František. Borovička Petr. Bakalář Marcián Vítězslav. Bakalář Šťastník Jiří Nemocen. Další Říha Antonín. Ambros Martin. Čestný odznak městské policie Prostějov za věrnost 2. stupně za 20 let služby je udělen strážníkům Studený Petr a doktor Šebestík Libor. Bezpečnost je vždy v popředí zájmu občanů spolu se sociální oblastí. Proto bylo velmi moudré rozhodnutí vedení města v roce 1991 zřídit městskou policii. Vážení kolegové, jste to vy, kteří plní nelehké úkoly v rámci vnitřní bezpečnosti, jste to vy, kteří kvalifikovaným přístupem vytváříte bezpečné prostředí, dohlížíte na obecně závazné vyhlášky, na dodržování zákonnosti, dopravu. Thank you.
to je kategorie dva starší žáci mateřských spolků nebo českých dětí. Třetí místo, první místo, Lukáš Stach a Česká Kováda. Kategorie základní škola Mateřská škola Duhrnov Ambroce Prostěch, druhé město Filip Hanáček, Stefán Vodý, a pojď ještě tady s tím stříbrným pod tím pánem stříbrným. Vyprošťování osob z havarovaného vozidla, je to ukázka hasičského záchranného sboru Olomouckého kraje, územního odboru Prostějov a zdravotnické záchranné služby tady z Prostějova. Uprostřed našeho dění je automobil, který má simulovat auto po dopravní nehodě. Tak jak ten automobil tady vidíme, tak je to poměrně jednoduché, protože auto je na kolech, není nějak silně zdeformováno. Vevnitř máme dvě figurantky, které budeme se snažit dostat nějakým bezpečným a rozumným způsobem ven z toho auta. Tak, hasiči se dostavili na místo. Nářadí, který mu umožní dostat se do auta. Jeden hasič standardně se dostává přímo do auta, aby byl
nápomocen přímo v tom autě s tím figurantům nebo těm postiženým. Nejde normálním způsobem otevřít dveře, takže musíme se dostat do auta násilí. První nástroj, který jsme použili, je rozptovací rozpína, který umožňuje vlastně pod velkým tlakem roztáhnout třeba dveře a vytrhnout je z vlastních zámků. A v tom, že auto je na kolech, a stačí pouze zajistit to auto proti kývání vlastně do zkrátky jinými černými, které jsou u kol. A určitě vám potom ukážu, že se dá odstranit střecha. Musíme si uvědomit, že to nejsou jenom dopravní nehody osobních automobilů, ale jsou to i dopravní nehody nákladních automobilů. Tam je ta situace potom samozřejmě celá složitější o to, že ty nákladní automobily mají mnohem robustnější konstrukci a jsou úplně jinak vlastně vyrobeny, takže potom tam to vyprošťování je ještě o to složitější. Ti hasiči se samozřejmě střídají při používání těch nástrojů, můžete si potom na závěr zkusit potěžkat ty jednotlivé nástroje, ale oni mají samozřejmě svou váhu, vzhledem tomu, co umí. Pokud jste viděli, tak došlo k roztříštění vláhu vlastně toho vozidla, který samozřejmě po celou dobu vlastně řekněme, je jeden hasič, který se věnuje tomu postiženému. Vidíte, že mají i štíty, aby se chránili zrak proti nějakému úletu různých ostrých částí. Dají se použít filtrační masky, aby nevdechovali, pokud by to byl nějaký nebo případ, kde by se mě bránčilo, tak aby nevdechovali tak. Přeloží se na nosítka samozřejmě záchranné služby a asi už potom dělá svoje úkony, naloží do sanitky, zjistí stav a může použít ty práškový přístroj, ten vidíte tam stát na zemi, kdyby bylo potřeba, dá se použít voda z auta a případný požár následně zlikvidovat. Teďka v tuto chvíli ti hasiči skutečně v rámci ukázky uklízí ty jednotlivé díly, aby tady to nás nezůstal nepořádek, ale standardně by ještě se počkalo na příjezd odtahové služby. Zdravíme všechny. My jsme tady přišli z celního ředitelství Olomouc vám ukázat ukázku pachových prací psů
jeden je na vyhledávání drog a druhý je na vyhledávání tabákových výrobků. Probíhá aktivizace psa, to znamená, že pes nehledá sám od sebe, že by chodil třeba po městě se psem a očuchával kdejaké místo, ale psovod vymezí, ukáže psovi, kde má hledat. Tak vidíte, že pes rychle nalezl bedinku, která ho zajímá. Podíváme se, jestli tam opravdu je to, co, čemu je vycvičený. To znamená, že to ten pes bude dělat vždycky rád a není k tomu víceméně nucený. Tak, opět intenzivní značení škrábáním. Tak a kontraband je na světě. Tak si ještě očuchá preventivně tady tu, ten by, toho bílého pick-upa. Tak už to mě znáš? Ta práce těch tabákových psů by měla být trošičku jiná než drogových, protože že u drog máme nežádoucí jakékoliv minimální množství drogy, takže pes opravdu musí hledat místo vedle místa, kdežto u těch cigaret vznikne obrovský velký pachový mrak, pokud je tam třeba, já nevím, 20-30 a více kartonů, takže tomu stačí kolem toho jenom proběhnout a okamžitě ucítí, že tam je ukryté, že tam jsou ukryté cigarety. Tak vidíte, že opět škrábáním si získal svoji oblíbenou hračku. Další skupina lidí, hasičů, kteří jsou tady přede mnou, rozbalují se skokovou trací. To je takový záchranný prostředek, který se využívá až v těch nejkrajnějších. Připravena na zachycení pádu člověka, který by mohl spadnout z nějakých vyšších míst. Ta matrace má výšku skoku dimenzovanou na 23 metrů. Máme případ z Ostravska, kdy do této matrace spadl člověk z nějakých 37 metrů a ten pád přežil. Lidi rozbalili se skoku matraci. Ta matrace samozřejmě je docela drahý prostředek, stojí zhruba 400 tisíc korun. Její výrobce je německá firma a my tady máme vlastně v držení už zhruba 5 roků. Pokud mu skutečně se udělalo třeba špatně a zůstal nějak nešťastně vyset v nějaké vyšší výšce, je potřeba ho zajistit a dostat dolů bezpečně. Tady na zem do toho prostoru k nám a další kolegové, kteří nám přijdou se skupou matrací, tak můžou s tím prací nosítek, které jsou přímo udělány na tento vzduch, tak aby ten postižený se mohl bezpečně dostat na zem. Novou výstroj, což představují ty obleky, které mají na sobě, to jsou přívrstvy zásahy o obleky, které skutečně dokáže ochránit velmi dobře proti teplu. A ono skutečně ty věci jsou dost náročné a je třeba provádět to střídání. A to mají ještě pravidla, kdy se střídají, kdy dostávají pití, jídlo.
to všechno je z toho důvodu, že ty činnosti, jak se zdají, často jsou náma, tak jsou často velmi složitě a dnesky skutečné dokáže k tomu střídání a rozumného vynání těch lidí. Takže došlo k instalaci nosítek na koš té žbříkové sady. Samozřejmě nahoře na balkoně je stále jeden hasič a specifická záchranné služby, která nějakým způsobem zajistí toho pacienta. Pomocí nosítek se pacient přeloží na nosítka té žbříkové sady a může se bezpečně dostat dolů dalším lidem ze záchranné služby, tak aby mohli pomoci samozřejmě v tom svém vozidle, kde mají spoustu různých dalších věcí, které jsou potřeba. Nahoře se nám to trošičku dostalo dál. Vidíme, že figurina byla přeložena z nosítek, který měli kluci sebou na nosítka té žebříkové sady. Víte, že celá operace samozřejmě trvá. Pokud by šlo o požár v budově, tak samozřejmě pomoc té žebříkové sady můžeme i lidi přemístit z těch hořících bytů nebo z těch nakouřených bytů, do tady vlastně z bytů z balkonu dolů. Ty žebříkové sadě, ale vždycky máme jedno hasiče, který to obsluhuje, takže k němu nějaké dva lidé, víc ta žebříková sada zase nesnese. Takže to samozřejmě je možný způsob záchrany, ale je samozřejmě časově náročný. Věci si pak můžete prohlídnout na samozřejmě přestane. Takže když to proběhnete, tak uvidíte ty věci, jak vypadají. Roztažený takový podpěrný nohy, ty jsou samozřejmě nutné k tomu, aby ten žebřík byl schopný se otočit do strany a nepřevrátil se, aby to auto vlastně podrželi. Samozřejmě, jak se cokoliv stane, tak lidé jsou zvědaví, chtějí být co nejblíž. Dneska každý by si rád všechno natočil, vytopil. Takže my potom jsme moc rádi, když městská policie, případně policie České republiky nám skutečně ty lidi posune do vzdálenosti takové, aby my jsme měli klid na tu svou práci a mohli jsme ji dělat dobře.